Palek. Pozor na nepoctivé firmy, které prodávají uhlí. Na jednu takovou dnes narazila Česká obchodní inspekce. Inspektoři zjistili, že firma své zákazníky ošidila téměř o 7 metráků hnědého uhlí. Prodejci se často zaměřují především na důchodce. Spoléhají totiž na to, že starší lidé nepoznají, že je dodávka menší, než za jakou zaplatili. Důchodci z Krupé u Rakovníka dostali jako spoustu dalších lidí do schránky tento letáček. Firma v něm slibuje speciální důchodcovské slevy. Chodili letáčky do kaslíčků, levné uhlí a tak dále, no tak říkám, hele, tak začíná zima. Stížností na praktiky prodejců ale výrazně přibývá a tak s nimi dnes ráno na smluvenou dodávku čekala i obchodní inspekce. Ta řidiči nařídila, aby celé auto zvážil. Vidíte, ta 6670. Pak musel náklad uhlí vysypat a znovu najet na váhu. 6670, jo. Minus 3400. Minus 3400. 3270. Měl jste přivést? 3,96. Takže si myslím, že to je jasné. Zákazníky v tomto případě firma ošidila téměř o 7 metráků uhlí a to rozhodně není málo. Navíc by totiž zaplatili přesně 1421 korun. Já jsem vůbec toho netušila, no je to smutný, no, co můžeme dělat. Řidiče, který uhlí přivezl a samozřejmě si za něj vzal peníze, to ale očividně netrápilo. No a žádnou obojovou nepotřebuji, jako já jsem tady brigádně jako řidič a jestli tady je něco špatně, tak mě je to úplně volný. Zodpovědnost v tomto případě nese firma, která řidiče auto připravila. Jeho majitele jsme se snažili dnes během celého dne zastihnout. Jak ale slyšíte, bylo to marné. Volaný je momentálně nedostupný. Česká obchodní inspekce se v poslední době více a více zaměřuje na takto závažná porušení práv spotřebitele a do budoucna bude ještě zintenzivňovat svoji razanci při těchto zákrocích. Řidič vše musel vysvětlovat i policii. Inspekce navíc kontaktuje živnostenský úřad, který posoudí, jestli firmě neodebere živnostenský list. Klára Brunclíková, Televize Nova.